Čauky, Team Vlog, vítám vás u dalšího videa a to bude vlog z toho nejlepšího víkendu na světě. Bude v něm sranda. Teď vám řekneme plán na dnešní den. Jo. No vlastně dneska jsem přijela kolem 1 hodiny. Byli jsme u Sáry, dělali jsme korálky a streamovali jsme a teď jsme byli na západu slunce, který byl mega krásný. A teď jdeme k Sáry domů a tam se vám zase ozvem. Jsme doma a jdeme dělat náramky. A máme to nejlepší pití na světě. Jo. Spadl nám korálek. Čistit zubky. Jo. Kdybyste se ptali, kolik je hodin, tak je asi 3:45 ráno. Jo. Už jdeme spinkat. Nebo jakoby už. No, je 5:12, takže jo. Ne už, ale nevadí. Ráno budeme velmi fresh, takže my se vám ozveme až ráno. Jo, takže dobrou noc. Dobrou noc. Už za chvíli naše show začne. Ale ještě předtím vás chceme poprosit o 2 věci. Během show můžete natáčet i fotit, ale prosíme, nepoužívejte blesky ani světla na svých telefonech. A také chceme poprosit všechny dospělé, aby prostor před pódiem po celý koncert přenechali jen dětem. Nechceme, aby děti z koncertu odcházely zklamané, protože špatně viděli. Moc děkujeme. A za chvíli začínáme. Ještě před bláznivou show si ale užijte krátké vystoupení našeho hosta. Každým předmětu po nás něco chtěj. Jsem si kdy mohla přát. Každý by chtěl kámošku jako já, mám kámošku jak tebe, nejlepší, co znám. To jsi ty, dlouho, jak moc si vážím toho, že tě mám vším dál říct. Kámoško, na všechno se bát, společně si rád, strašit se a bát. Ten mega hezký náramek, ten si nesundám. No tak.